nějaký play, easy, si dám tohle určitě. Nevím hrát. Šmarja, co to je za židle postižená. Tak já jdu. Tak, ops. Bum. Teda. Tady jsou coiny, aha. Už jsem to asi hrál, nevím. Někdy. Již, Maria. Dobrý. Lehký zatím. Tak, cvak. Hop, sahej se, dobré. No nic, tak já končím, ne? Mám srandu. Hop. Tak, klíč má, já si s ním fláknu do hlavy, s tím klíčem asi. No, tak. Ježiš, tak ten mě asi bude nahánět. Ježiš, do prčic. Bude až semka, se divím, že ty schody vyběhnul. Dobrý, lehký. Tak, ale dobrý. Tak já budu trošku sbírat coin někde. Jak jsem se tam přichytil? Do prčic. No nic. Nech mě bejt. Do prčic. To se tak trošku pokazilo, to jsem nechtěl. Ale tak. Do prčic. Neskl se tam. Chvíli sek. Tak, no konečně. Což za mnou nejde dobrý. Ale tak já se tam bugnu ještě jednou. A zase spadnu. Já už nevím. Maria. No nic. Tak znova. Spadnul i týpek. Hele. Takhle. Já nevím. Jsem to neaktivoval. Tak jsem asi něco, já nevím. Hele, já jsem to hrál taky jednou na nejvejš, někdy. No, aspoň jsem to aktivoval. Tak teďka jdu znova. Kambo. Nechně bejt. Hele, se stříháním videí úplně nevím. Stříhat neumím videa, takže omlouvám se, no. To bude zahajzl. Tady je, fuj. Proč tady je lopat? No tak dobře, já jdu kopat asi. Se strkáte, nestrkejte mě. Jdu dolů, můj. Jo, hop. Ale tady to vypadá docela lehce. Proč to spadlo? WTF? Co bude tady? To se nic neděje, to je divný. Lehký. Jenom přejdu. Co je tady? Aha, tak tohle to je tady. Koule. Zase ty koule. Tak spadni už, dělej. Makám na ty hře. Koule.
Lezu po železu. TF tady je kost. Ježmaria. WTF. Jak cupita, ne za mnou. Jo, asi tady něco, no. Tady to takhle přetočíme, si přetočíme ruce, když to točit. Já teďka už můžu jít rovně, co? Nechytne, tlus, jo. Hop. A když tmé díra. To mají být normální. Hele, kdyby ty schody mizely, tak by to bylo možná hustší. Ale to by asi nešlo dělat. Jaha, to je asi testování. Nebo já nevím. Zops. Svůj. Ježmarja, jako jsme utek, tyjo. Má energiťák, mňam. Hop. Tak ale, co to je? Dělej. Hop. Yes. To už je tak docela lehký. Musím říct. Fakt, že nespadnu. Tak já spadnu u konce. To není možný tohle. To není možný. Jo, to je tím, co jsem přijel. Hýsa, dobrý. No nic, nespad jsem dobrý. Jo, dobrý. Teďka se tam zastavila, nebo co to bylo? Dělej. Koku, já na to už ale nemám. Tak znova. To seklo nějak divně předtím. Tak dělej, ti říkám. Funguj. Prostě, proč jsou takové obrovské díry, to není možný. Já fakt nevím, to nejde tohle. Se rozdejchat. Hopsa. Ten týpek jak spadnul. Když jsem vysměl stejně, no tak nespadnu, dobrý. Jsem si krknul konečně předtím. Taky divný. Jsem si krknul předtím. A tady mám jako dělat co? Nevím, tlačítko. Klikám tady, aha. Už vezmu žebřík, že jo. Co to dělám s tou hlavou? Co to dělám s tou hlavou? Je dobrý. Ne, to se děje, když chodím, to je divný. Jak se tam dostanu? Dobrý. Když tak trošku lezu půl na půl po žebříku, nelezu má jenom Já jsem ve vzduchu. Co je tady?
Máme to studii? Asi jo. Tak. Tady se trošku bojím, že se sklouznu. Dobrý. Ne. Aha, já jsem mohl skákat. Kamal to mě nedošlo, že jsem mohl skákat. Ach jo. To není možné. Hopa. Jdeš do prčic. Já. Co to je za trochu? Dobrý, funguje to. Dělej. Tak. Tik-tak. Mike tik-tak, dělám tak. A co mám dělat tady? To funguje. To mi nevycházelo. Mám jako otočit do mého 360. Já nevím, já to tady takhle podlužím. Aha, já si to nemůžu přeskočit. Ach jo. Tak dělej. Hops. No. Můžete taky naspátek, nebo co to je? Co naspáteky nechci. Dobrý. A ještě mi chybí asi jedna otočit. To bude tahle dole. Ne, se rozhodí. Doufám, že mě to partner nahoru dobrý padlo. Jak se tady mám dostat dolů? Je takhle. Aha. A teď se jdu zabít. No. Teďka jak? Teď už to můžu projít, nebo ještě ne? Jo, už je. Dobrý. Tam se to bylo těsný. Že jsem mám spadnul. Tady taky. A to děláme no to je lehký. Že jo. Trubica do trubica. Co to bylo? Jste to viděl přes stěnu. What the fuck? To je nosy. A co tady? Ježišmarja, svoje, jako tohle. Ne. Hej. No, hop. No, konec, jo. To je dobrý, no. Hele, to je ale taky docela lehký. Druhý pokus. Mám trošku kašele, no to je úplně jedno. Jo, tak já asi mám spadnout do této trubice, nebo co to je, ne? Jo. No a co tady mám dělat? Tady vezmu koníky, mňam. No tak si mě všimnu. Co mám teďka udělat? To je Fudzuka. Jaká Fudzuka? Tím ho mám jako zabít, nebo co? Doufám, že to po mně nebude házet. Tak taser ne. Ne, chci ti říkám. No nic. GG chat. Pojď sestře. Co? Já to musím dělat od začátku. Zase. Tak a je mrtvej. Hehe. Bum. Bombáč. To mám jít asi tam do těch dveří. A co bude tady? To je moje skluzovka, nebo co to je? Jo, skluzovka. Můžu mířit. Bouchat. Šmarja, jen bouchal. Co tady? Co mám tady urobit? Bude žebřík, nebo co? Jo, aha. Tak jo, no, tak tady je žebřík. Exit, jo, tak já už to exit nedu domů. Čau.
lasery. Ty moc rád nemám. Ne, dobrý, žiju. Jo, dobrý, žiju. Je to No, tak to je blbý. Tak. Ne, jo, dobrý, easy. Ne, dobrý, yes! Konečně, už to mám hotový. Tak, co bude tady? Koukaj. Musím asi líst. A co tady je? 2 pěkná. Tak já se teda 3. Tak já si vezmu jedno. Ups. Můj brácha mi to ukazoval, že se to dá udělat jedno a nevím, proč mi to nejde vzít. Fakt nevím. Tak si vezmu druhou aspoň. Jeden. Tak. To je plenka. Asi. Plínka, planks. Tak, přijdu. Co je tu? On to hrál můj brácha hlavně. A to taky můžu tím sestřelit? Mým sestřelovačem. Ale koho mám s tím sestřelit? Jo, aha, tam. Já umřu. Ne, nech mě bejt. Nech mě bejt. Ne, nech mě bejt. Ti říkám, fuj, nech mě bejt. Nech mě bejt, prase. Jednu černý. Ne. Prase, jednu černý, nech mě bejt. Ti říkám. Tak. Hops, už dobrý. A tady tu mám projít. Asi jo. Tak, nastoupím do auta a jedem. Prorazím, no. Kam mám jet? K Lidlu, nebo co to je? Kaufland? Jsem to zapnavila. Tak. Zaparkuju ikonicky. Nic. Počkej. Drifting auto. A to je nejlepší takhle. Zaparkoval. Coiny nepotřebuje, nebo co tam je, jo, coiny nepotřebujem. Že jo. A co tady? Co je tady v tom? Přezeď. Kaš. Dobrý, tu můžu projít. Co je tady? Co tady jako psali? Já si vezmu sup. To tam položíme. Hops. A co je tam nahoře? To by mě zajímalo. Doufám, že tam bude nějaká odměna nebo něco. Dělej. Hops. Hejsa. Hopsa. Tady už nemají být trubky. No, do prasele. Tady nemají být žádný trubky už. Ach jo, no jo. Trubky nemá nikdo rád. Tak. Tak, teďka, jestli to u téhle trubce poštu, dobrý.
Dobrý. Skvělý. Pozbírám coiny, koní slavy a už letím pryč. Hej, zkusím se střelit, a nesestřelím ho asi. To řidiče přede mnou. Dobře, ti říkám. Už to je asi konec. Nebo co je tady? Nevím. Co to je? WTF. Dobrý. Máme super jump. Ale tak to je hodně super jump. WTF. Tak čau.